Haleluja, mně se to povedlo. Takže je to připravený. Nevím, prostě když povedlo se mi, nebo zjistil jsem, že když máte v ruce ten hasák, tak to z nějakého důvodu jde. Což mě překvapuje, zvlášť z toho důvodu, že v podstatě on ten hasák ani nepoužije, tak jo. Takže ono. For fun. What the hell? Dobrý světlo. Taky hezký lustr. Lenny just put out 50 men, single-handed. Se jenom počkáš pojď na záchod, což mi připomíná, že se mi chce taky pomalu na záchod. Tam je Mason. It's Mason! Co ani to není moc poznat, člověče. Tak pojď kámo, pojď se vyčurat, už jde, hele, už jde. Člověče, oh, ten můj močák, ten mi zazdal zabrat, člověče, ten je tak těžký. Ty krásol, má já už to nevím, hoši, já nedojdu ani na ten záchod, tady pustím prostě na dráty, který vedou elektřinu, ty vole. Enjoy. Ouch. Oh man. Come on, there's been an accident. Tak už víme, co znamená gotta go. Damn. Ne, on to fixnul. Nic takového, chlapče. Sejmeme toho, kdo to chodí spravovat. Ten tam asi bude stát, ten bude celý v šoku z toho. Se mu ani nedívím, popravdě. Oh man! To bylo hezký úplně. Ale chápete tu logiku, prostě jít chcát na dráty, který vedou elektřinu. What the fuck? Už z logiky věci je ten kluk debil. No no, stane se no. Nehody se stávají. Bohužel, každý den. Doufám, že ten frajer tam bude stát a bude čumět na tu hořící mrtvolu. To by mi docela pomohlo. Sakra de Lenny. A to bych měl stihnout úplně bez problému. Jasný. Je divný, že jim nejsem podezřelý, že tady takhle lezu. Že? Zavolejte ambulanci, jo, ti mu ho fakt pohodně pomůžou. Ti mu fakt strašně pomůžou v tuhle chvíli. Tady byly někde sleeping pills. Tady, že? Jo. Tam nemůžu. V tom případě jdeme pokračovat. Chtěl by to checkpoint, mě bys to nerad, abych to nerad dělal celý znovu. Taska kolik, jo to je on sám jo. OK, tak to sejmem až půjde zpátky. A narvem ho do skříně. A nebo to rovnou udělám teď. Šš, já tě neznásilním. Myslím, že to někdo uvidí, tak se pěkně naseru. To teda. Ah, jsem musel něco zařídit. Jsem ready pokračovat.
Ale kam jde Lenny? Je to někdo? Já nedokážu. Jo, tam sedí. To je asi všechno. Moment. Tak. Je otázka, co dál. Co dva frajeři, co hrajou kulečník? Nebo snooker? No, vypadá jako kulečník. Jako půl, to je půl. Bíř. Ne, to není půl. To je snooker, ne? No, to je jedno. Frajer asi dole, že? Pokud je tady jenom on. Jakože je. Hele, disguise. Jako holič. Aha. To nemyslíte vážně. Vypadá to, že jo, člověče. Haha, tak to chci vidět. A zase musím zbavit tady tohohle týpka. Ne? Hey, long time no see, man. Hello, sir. A je vypadnu. Já se potřebuji zbavit, ale nejprve. Frajera. Lenny. Mě nějak netankuje. Would you go check that out? Don't make me ask you again. Yeah, that was weird. Yeah, I'll go see. Sakra. To jsem nechtěl zrovna. Před tím policajtem nevím, no. See, Cal, a town like Hope ain't enough for a guy like me. I need the city. That's where I thrive. Now, Chicago, man. To nechci dělat celý znovu. I could run that town. We went down there to pick up your shit. This ball guy. Saw his boy. He was a man and shit. Pop told me to take him down. I must have killed 50 or 60 of them. To nechci dělat celý znovu, sakra. Není tady checkpoint někde. Hey, hey, where'd you get the rags from, man? Dead homeless guy? Máš problém, debile. Bych ti ho nevyřešil, vole. Lenny, ty si sedni. Výborně. Super. Když si mě nevšimne, tak je to halus roku. Lol. Lol. Okej, se nám trochu proletěl, Lenny.
Lenny se nám proletěl. Aha. Sakra. Sakra. Chci, že jsem ho tam nemohl dát, sakra. Ještě jednou, jo. Prostě nemůžu. Oh my god. Proč ne? Tak jo, tak já ho tady prostě nechám, no. Budu se modlit. Schválně, můžu teď do toho vlézt? Takže já to prostě nemůžu udělat, ok. Already then. Lékárnička? Je ten poslední chuj. Tady je. Luke. Kam jdeš, Luke? Tam někam. Dobře. To mě ale trošku štve s tím Lennym, ale dejme tomu. Snad si ho nikdo nevšimne. Aha. Jo, jasně, on tam něco jí, ne? Bych mu to mohl dát. Hey, hey, hands off the pizza. We made it especially for Lenny. Wait a minute. You know, Chicago style. Is that bacon? Is that bacon I smell? Yes, I think it is. Takže můžu uspat, jasný. A Lennyho, no. A šajze. To je Lennyho, takže to mě nějak... netankuje. To je byl asi nápadný, že? Taky ten Fizo nemůže jít jinam, že? Kde je ta ambulance? Nemyslím si, že by mu pomohla. Fakt ne. Tam asi bude stát, co, celou dobu. Tak já ho gafnu tady. Když ještě zkusím něco. Se převlíct jako holič. A jít tam jako holič. Hey idiot, nice outfit. Díky, idiote. Hey, hey you. Hold on, huh? Co to bylo? Oh, jo, jo, co to bylo? Hey, how's it going? I'm fine, thanks. How are you? Whatever happened to common courtesy, asshole?